Páni a dámové, já vás vítám u pokračování našeho let's play na hru Assassin's Creed 2, vítá vás Dark Crazy Orders. Naposledy jsme skončili tam, že jsme vyzabíjali všetky čtyroch mastodontů, které nám povídal sám Lorenzo Medicisky a Ezio, nezavadaj, daj mi tu metlu. Počkat, hej, ale ne, metla, chceš polechtat. No ale no, my bychom měli pokračovat, že bychom měli zabít samotného Jakoba, který nám robí od začátku vždycky samé problémy. No já mám strašnou žížeň, zrovna začnu natáčet a já mám žížeň, to je snad, najděte Jakoba, prostě tak, jo, musíme být úplně v pohodě. Normálně se ti otvírá huba, takže musíme být wow. A kde jsem viděl, henta máme slečen, henta je Jakobo, takže já to spravím hlavně nenápadně. Holky, jdeme. A tuším, a tu beru Jakobo, hej, vy mastodonti. Ty kokos, budu sami plést pod nohy, vypadnite vy, no proto, ještě že si to rozmysleli. Kde je Jakobko? Jakobko je hen. Pardon, trošku jsem se napil, nebo moja pusa je jak na Sahare. Sakra, tak došli jsme o dvě holky, plus ještě tento prepájem buzerant, který vypadá fakt jak buzerant. Nezavadze. Takže hl... Pojďte holky. Holky, splíňte se mnou. Normálně, že nechcu se... Pro, co po mě hučíte? Ha? Huča... Holky, splývajte, vy nesplýváte. Schválně, kebych byl taky špiňák, ale ten, tak já si najmu tady další. Čo, už jste mě zklamali, vy dvě holky vůbec neplníte oné. Vy dvě dzevčata vůbec neplníte svou podstatu a tady je nějaká stráž, takže tady se mi zas oddělá. Holky, opovažte, toto prostě nenávidím. Proč se mi oddělili? Ty jsi tu krabicu, co robíš? Máš tam marihuanu? Minimálně marihuanu tam máš, co? Ináč, páni a dámové, teď vám něco řeknu, povím, a budete z toho úplně nadšený. Jste prostě boží. Dosáhli jsme přes 180 odběratelů. Normálně z vás nechápem, lidi, hej, vy jste úplně, že... Jak to já rád hovoríme, mňau, a ty mi nezavadzaj, hej. Úplně jste mňau ludé, ty kokos, fakt vám moc děkuju. A asi je vidět, že šíříte naše videa do světa nějako. Což za co jsou rád, tež. Ne, jo. Takže strašně moc vám děkuju. Určitě v blízké době můžete očekávat informačku. Nějakou takovou extra mňau, možno ze special hostama. To uvidíte sami. Taky vám děkuji za to, že mi děkujete. Já jsem se dostal k kybernautům. To jsou také strašně rád, že jsem se takto mohl zviditelnit trošku. A hlavně, že můžem u nich nabrat určitý skill. Za to jsou velice rád. A mi se chce grgnout, sakra. Proč se mi chceš vždycky grgat, Ezio? Když nahrávám. Ale tuto misi jsem neměl rád. Jen tam jsou potom taky mastodonti. Ezio, vylez, neobchytkávaj tu stěnu. OK, kontrolní bod dosažen. Yeah. Takže co Jakobo? Jak se máš? Jsi úplně slepý, tady vidíš týpka v kapuci. Určitě musíš ho vidět minimálně periferním viděním. Musíš vidět. A ty mě úplně takto ignoruješ. Však počkej, kamarád. Já ti ukážem. Zač je toho čepel. Ne.
Tak čo si mě všimel? Čo si mě všimel? Se na to jako... Se na to, jo? A vy taky! Než mě zradíte, mastodonti. Celé zle, celé zle. No pojď, Jakubo, pojď. Tak to do chrbta ti pojedem. Teď se takto zhoupnem. Yeah. No, chlapi, jak to vyřešíme? Já si to takto trošku, já tě trošku předběhnu, co ty na to? 24, 23. Ne, jo, já ho stále vidím. My tam máme loupežníku, čiže... A? Jakobo, jsi slepý jak patrona. Ale to mě nevadí. To mě vůbec nevadí. Kterého štílo ukradneme? Ten chodí tam ten. Tak... Počkej. Pojem, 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 chlapi. Hlavně nenápadně. Tady by měl být nějaký... Někde masteron, co mi... Ne, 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 ne. Ser na to, kámo. How many men are responsible for my father's death? Bože. Dobré. Nebude vylézt, nebude vylézt. To je dobrý, to je dobrý. Jak se osral, jak se... No, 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 no. Čo hlavně nenapadně za ten stůpek, kecio. Ale za to se... No, no, jak to ti nechcel, kamarád, hej. No, vážně? Díky, kámo, že jsem, díky za to, že jsi mě pochválil, že jsi taky silný, že jsi taky, taky extravagantní, taky úplně žaměňáho. Francesco. Jasně. Tak čiho to budeš zvádět na něho? Vlastně on tomu nesel. On to normálně zvádět na něho, hej. Jasně, jasně. O, oh, jak skrikal bacha, no ne, je ti vypadá skoro jak já, hej, že bych byl Španě, jo? Čo se exoticky hladím po mojej sexy bratke. Ale ne, nekrič na ňu, hej, pro kámo, nekrič, normálně nekrič na ňu, v pohodě. Vidíš, jakou má pěknou vázánku? Vidíš, jakou má, jo, přesně tak, buďte kamarádi. Tak, ale iba jemně ho pichni, jo, jemně, jemně. Ne, vidíš, vidíš, jak se ti rozprest... Sakra, budeš mít vázanku od krevi. Celé zle. Ještě bodní, aspoň ho rád bodní. Teď co, umře? Takže nám ušetřil prácu, ne? Blablabla. Hlavně, že má vázanku. Ano, ale chlapče, nestaraj se. Oh, jako je tě prýš pendl, kamarád, normálně. Se čuduješ? O. Ne. Oni nás chytli. Celé zlé, ty kokos. No, mají nečekané. No, no, no. Španělů, ty mastodonte. Ne, nezabijete mě. Kam jdeš? Kam jdeš? We'll spare your lives. Ha! Tak si to budeš smít, tak si to budeš smít, tak si mají jdu čepat do krku. Tak počkat, chlapi, počkat. Jdete na mě nějak moc. Co kebych, au, co kebych takto, ještě takto, bum, a já si na Hidden Blady. A tak to vás trošku popchám. Tak, jeden, ještě hlavně hentého kopiníka. Ještě jeden, ještě jeden, ještě jeden. Tak počkat, chlapi. A co? Tak, dobrý, nemáme sice bomby. No, potkej mě, já tě mám rád, taky tě mám rád. Sakra, ani jeden mi to nevyšel double kill. No, tak to trošku dole dvinky. No co, Jakobo, ty ještě žiješ? Jakobo? Proč se, ty se snažíš plazit, alebo právě znak, alebo já nevím, vypadá to zajímavé, ale co kdybych tě takto dorazilo. Já jsem prostě masakrista, ta krev, ta krev. Dal bych si takovou ovarovou polévku minimálně.
Minimálně bych si dal ovarovou polévku. Sakra. Dobré, dorazili jsme Jakova. Tady to máme takto. Papina, papina, papina. Paní na moje, promiňte za menší ticho, ale jak ve zvyku mi sem někdo vběhl a... Co už tím narobím, je to ťažký život let's playera. Si robím srandu, ne? Kurňa. Takže Florentínská republika 1488 je normálně páči, jak se ten, zase ten náš extra matrix, který generuje mapu. Je to nečekané úplně, že mňo. Tak Ezio, co teď? Teď bychom si mohli dát děli. Děli. No, už ani vyprávět dárku neumíš. Wow. Normálně surfing. Ale, co jsem si čítal, tak v komentároch, takový chlap, nevím, chtěl jeho jméno, pak přiznám se, jsou úplný retard. Ale nějaký týpek mi tam písal, ne že týpek jako týpek z Kybernautu, ale prostě týpek. Mi tam písal, že bych se mohl robit tady ty vedlejší úkole, tak jako já v tom nevidím problém. Jsem to nerobil hlavně z toho, že byste, hlavně z toho, že byste se mohli nudit, ale tak hold, když se vám to bude lůbit, tak proč ne, že? Dárku, jako absolutně nechápu. Sám sebe nechápu, přesně tak, dárku. Bliká mi to tu šadě možně, seno se mi odpadá. Tady děvčica. Děvčice do mě důrla. Co je? More. Ha, zabradáš? Zabradáš? Tak to kukni, kukni jako kolo tebe. Blablabla. O, 12 litrů nám přibylo. Úplně trapná. Ty vole, oni mě zhodili, to jsou parchanti. Jsou normálně mastodonti. Tak tady máme jednu misi. Ale ne, chlapi, serte na to. Buuu, haha, počkej, kam máme, De Lorenzo, nezavadzajte, to je citronovník, alebo pomarančovník, co to je? Shut up, s tebou se nevyprávám, já se tady vyprávám se stromečkem. Ahoj stromečku, co máš, jabučka? Ježíš, pardon, co máš, jabučka, alebo citronky, alebo pomaranče, ty, jaká mocanda. Čau, Macendo. Ty jsi přibral za posledních dva dní. Asi tak 130 kg, co? No, ale ty nechceš ten... A jak jsi prehodila vlasy, aj když žádné nemá. To je mastodontica. Sorry, hoši. Nezavadzajte. Lorenzo. Ah, there you are, bitch. Papina. Oh, jsem prosím borec, paci. Není zač. Není zač, brat. To mi dáš, minimálně. Normálně jsem se ukloněný. Vidíte tu květinu? Normálně na ní ukazuju prstem, ale vy to nevidíte. Vidíte tu květinu? Venecia. A tady se presouváme z Florencie do Venecie. Není na to. O, ty jsi mi dal dárek. Ty to moje zvuky. To je najzvětší, tak jsem to podotknul, že nevím co, ale to je nepodstatné, bože, já se dneska jakýsi k výmlety. Je vidět, že nedělá. To víte, no. Ináč, ještě stáš to tak trošku omluvit, že ještě v poslední době trošku nebývají ode mě moc videa, ale strašně. Lorenzo, normálně nápity, že normálně. Ještě jsem normálně napodobil nápitého chlapa. Wow. No, to hodně vytížený jsou. Dá se tak povídat. Trošku, nezavadzajte. Trošku vytížený, práce hodně, času málo. A
Je to hodně krutý, ale my máme sakandu 115, 116. Je tam vidím sexy lano, které je tady. Ha, ale jsem vás trošku oklamal, co? Myslíte si, že půjdu po hentem? Čas loději. Čau týfové. No, jak si kvůli trngají peníze. Já už chci double jump a vylez na hentu samicu a tebe. Jo, dobré, sorry kam si oranžový, ale mám tě rád. Víš, jak jsem ti dal ruku cez pusinku? Tam jsem ti dal normálně ruku cez pusinku. Normálně jsme se skoro zabili. Darku, ty jsi lébavý, jak se vidí. Chalani. Lorenzo, aha? Ne Lorenzo. Leonardo. Leonardo. Maestro Leonardo was commissioned by a Venetian noble to paint some portraits. He paid for the maestro to move his entire... Oh yeah, bitch, jdeme do Berátek. Venecia, yeah. Takže jdeme za. Tady máme kodex. Ten by se nám taky hodil. Protože budeme muset pozbírat, ale já... Dena. Diskotékový honý. Takže my musíme jít cez celé. Tady toto se mi zdá, že nemůžeme odekryt. Tady toto je co? Bitky. Jdeme někoho zbit. Tak jdeme někoho zbit. Čo, ty surferu. Ty jsi byl určitě Silvo Surfer z fantastické štýrky a... Sakra! Doufám, že jste to teraz nepočuli, protože moji sousedé... Prostě... Já nevím, oni tam asi hrají bowling, alebo co. To jak kdybyste jebli na zem ty kokos nějakou 15 kilovou gulu a kotula, lidůle. Kotrvele, co kámo, trošku se... Ohohoho, počkej, don't be shy. Hej kámo. Ty kam mi zdrháš? Ty kam zdrháš? No. Seru ráťa. Nechce se mi tě nahájet, alebo... Zas, ty kokos, susede, jebte na to, kazíte mi tady let's play. Bože. Mám chvíli času na nahrávání a oni prostě budou robit takýto bordel. To je v prdeli toto, buď robí henty bordel, alebo robí fotr bordel. O, kde jsem viděl toho Detoreho, Detore, Peťko, kde jsi? Tady, takže, vylečit, minimálně, zavěl, počkej, ještě možná, minimálně, papira, díky Peťko, ty co mi ponukneš? On čítuje? Wow, podvádí, tak kde? Jo, jasně, riskám ho, na probléma. Takže ho jdeme nějak zliskat. Počkej, se mi to zdá nějaké divné. Natáčám. Lesci, ne. Tak předpokládám. On je může podezřívat. No, ne, já mám je podezřívat. O, tam je. Jak nečekané. Nesmím ho hlavně zabít, takže si daj pěstě. Na, hebni ty, mrcho, budeš podvádět svoju ženu? Takú slušnou samicu? No? Donato, she wins. No? Bitch? Bitch? Já ti dám, ty budeš nadávat slušnej holke, která si zaslouží tvoju lásku. A ty budeš nějakou podvádzať nějakou... Kde je ta macanda, s kterou si podvádia, ha? Tak ti treba mastodonte škaredy. No ale už sa odemkne, cio. Dobrý. Jedem. Vylez, je. Miluju. Já vím, že to lidi furt říká. Ale ten just per kid spravil prostě úplně, že... Oh, muziku. Představte si... Že hrajete hru, do které vám hraje úplně, že mňau hudba. Tak se potom připadáte, jak já s Vojtivem Bond of Borderlands. Opatrně, opatrně, co? Zase nevyskákat.
Ne, si jsi dneska jakýsi klébavý, ty koko, super, nechápem s tebe. Ale tady máme i... Co je parokré kávo? Munice, takže vrací na, že si určitě koupím. Dobrý, a koupíme bombičky také. Práte jak nevím co, ale nevaní. Takže jdeme do Benátek, lidičky. Divné, tuším, buď poklesy FPS, alebo zvýšení FPS, já nevím. Dneska je to jakési celé čudné. Jdeme seno, jdeme se zapálit kopku sena, tady takto skočet si, jo, dobrý. Ale tady to nemáme normálně odhalené, Darku, jak je to možné, Ezio, proč tady nevylézal a neodhalil jsi to? Chytneš se aspoň? Ale nevylezeš prostě. Co to tam je? Normálně lístek. Lístku, co mi povíš nového? Nic. A mě nikdo se mnou nechce komunikovat. Doufám, že včil vlezu. Starenka? To je v prdeli za to. Hlavně nech mi nevlezu do izby. Keď natáčám. Protože jedeš, Ezio, jedeš. Bože. Vy sami musíte ještě chytat za hlavu a nadávat mi, Dárku, ty jsi ale, jak bych to slušně povídal, ty jsi ale kokot. Ne, s prepáčením, fakt, ne, nemůžu nadávat tak moc. Nemůžem, dobrý. Kde máme tu našu lavičku? Na, ještě mi povedz, no proto. Tak toto je dobrý. Tam by se dali jaké party robit, hej. No pot. No dlouho netancovali, hej. Wow. Úplně, že mě, doufám, jestli jste čuli moju extra stoličku. Dobrý. Tamhle máme kodex. Takže bychom ho mohli trochu po cestě zebrat. Protože kodex budeme potřebovat, až 60 kodexů budeme potřebovat. Ale kde mám děvky? Děvky, kde jste? Nemáme tu děvky. Tak to nevím, jak spravím. Bojovat se mi nechce. Tak nic, poletíme za oným. Po cestě si spravíme ještě nějaké ty rozhledně, protože já to mám fakt moc rád. Dobrý je, cíl, normálně jedeš. Dobrý, na to vyleze. Wow. Normálně, že Spider-Man. Sakra. Dneska je fakt zaujímavý děj. Čo jsem čul nějaké tutnutí? Že by se něco stalo? Lakli jste se, lidičky, co? Ne. A teď umru. Tak já jsem vás chtěl nalakat a já jsem spadl. Až jsem se lakel a porad mi zmjakel a úplně jsem desynchronizoval. Ať si je, kde jsou? Oh my fucking god, ještě že ne tak daleko. Ještě, že je Ezio, taky borec a umí stát z mrtvých. Vlastně, on nestal z mrtvých. To je všeckolen, co je to všeckolen? Kde je to? Tady je to. Vidíte? Úplně jsem dneska vytlemený, vypatlený a... Ale tak jo. Dokonca jsem si čítal jeden komentár. Že strašně moc kecám. Tak schválně, mi napište do komentu, jak mám skákat do sena. Ne, napište do komentu, či vám to fakt vadí, že takto extrémně moc kecám. A snaží se mi huba nezavřít. Ale já si myslím, že právě, že let's playe, wow, let's playe jsou o tom, že ten člověk kecá, ne?